Další milník v historii týmu Pokořen. Máme servisní auto. Vzhledem mnoha lyžařů, mě samotného, když jsem byl v reprezentaci a mnoha týmů, se nám podařilo dosáhnout. Už s náma byl na Diagonale, Marcel Honze i v Tomblachu a myslím si, že se zapsal velmi dobře. Pojďte se podívat, co všechno je v něm a v čem nám pomůže. A teď přijde to hlavní. Tak koukejte. Tak co, líbila se vám naše vychytávka? Pojďte dovnitř. Tak vítejte v našem království. Nový trak zevnitř, jak jsem říkal, 4 pracovní místa, 2 tady zadu pevný, u vchodu je mobilní pracovní místa, takže dostatečný prostor pro práci 4 servismanů, servisní lyže připravený, ocávání, což je nám jde samozřejmě o zdraví servismanů. V následným kroku bude doděláno i na druhé straně, závodní lyže a co je základ, jsme naprosto nezávislí. Pokud se nebudeme moct nikde připojit na 400 V zásuvku, máme tady agregát, který to v pohodě utáhne všechno společně a můžeme dělat lyže. Takže další krok v práci týmu, další krok v zajištění závodníků pro to, aby dosahli skvělých výsledků a že jich dosahujou. Děkujeme partnerům, děkujeme fanouškům a držte nám palce hnedka teď na následující jizerské 50. a v dalších závodech.